Prostor před kulturním domem v Bohuslavicích patří vždy jeden den v předvánočním čase adventnímu jarmarku. V tento den zde vyrostou stánky, které nabízejí zboží s vánoční tématikou, ale i mnohé další. Celou akci doprovází také kulturní program. Zúčastňují se ho jednak soukromní prodejci a jednak složky v obci, které si připravili pro spoluobčany, ale i hosty z okolí, spoustu dobrot, například tatarák, bramborové placky, jsou tady výrobky ze zabíjačky a samozřejmě nesmí chybět svařáček, punč, prostě to, co k Vánocům patří a k tomu patří také vánoční ozdoby. Příchozí se mohli pokochat krásnými dekoracemi, dokoupit drobné dárečky pod stromeček nebo jen tak přijít na dobrý punč a na kus řeči. Začali jsme před chvilkou, tak zatím tady není moc lidí, ale já věřím, že se ty prostory zaplní. Jako vždy je to záležitost spousty práce, kterou zajišťují pracovníci obce, kterým velmi děkuji za přípravu tohoto prostředí svátečního, kterého se můžeme dneska zúčastnit. Z Bohuslavic Lenka Racko.